Každému se to již asi stalo. Odeslali jste e-mail a ihned jste si uvědomili. Na něco jsem zapomněl. Pojďme si ukázat, jak vrátím již odeslaný e-mail. V Gmailu kliknu na novou zprávu a pošlu testovací e-mail, kde udělám jednu hrubou chybu. Schválně, poznáte ji? Mail samozřejmě odešlu. E-mail je již odeslán. Já si však v tomto okamžiku uvědomím svoji osudovou chybu. Pokud však používáte Google Gmail, máte jednu možnost. Vrátit již odeslaný mail. Jak však vidíte, Google Gmail, pokud ho mám takto nastaven, mi nabízí možnost kliknout na akci vzít zpět a e-mail se mi vrátí do rozpracovaného stavu. Dokážu tak tedy změnit, případně napravit chybu, kterou jsem udělal a e-mail znovu odeslat. Jak tuto skvělou funkci v Gmailu aktivuji? Jednoduše. Jdu do volby nastavení, čili přes ozubené kolečko, volba nastavení. Dále hned na první záložce obecné nalistuji vlastnost vrátit zpět odeslání. Tuto funkci aktivuji zaškrtávacím tlačítkem a v rozbalovacím menu mám volbu intervalu 5, 10, 20 nebo 30 sekund. Po tuto dobu Gmail e-mail již odeslaný fakticky neodesílá a já mám možnost tento e-mail vrátit zpět do editačního režimu a svoji chybu nebo nedbalost napravit.